A budou salutovat pravou rukou, levou, salutuje jenom pitomec. Takže pravou rukou a dámy nesalutují, protože nebyly součástí rakousko-uherské armády, ale byly pouze jako zdravotnický materiál, tak se budou držet svojí pravou rukou za svoje levé jadro. A ne jako nad jadrem nebo pod jadrem, pěkně čukli do dlaně. Tak jak to má být? Vždycky to chytou okamžitě, aby to podívali do dlaně. Tak jo? Vždycky takhle, chlapi takhle. Já bych viděl nějakou levou ruku. Levou to přišlo později. Tak. Takže připravený? Já budu kontrolovat, jestli to je jejich pravá ruka, ne jeho. Tak, já všechno vidím. Takže levá ruka, teda pravá ruka na levém jadru, dáma, budu kontrolovat, jestli to je její pravá ruka, a pán bude salutovat tou pravou, dá, aby tam někde ochmatiku dělal. Tak. Připraveni? Tak tedy, ať žije císař František Josef I. Kaiser Karel ho! Ho, ho, ho! Auf salutierung, kozotierung. Zachovej na Hospodine, císaře a naši zem, dej a dvory moc poplyne, ať je modrý a dařem, hajme věrně kunu jeho proti nepřátelům. Okamžitě do arestu. Tak. A teďka samozřejmě nastala poslední čestná věc a to je čestná salva. Čestná salva se provádí tak, že se vypálí z pušky. Proto mám pušku. Budu si tele... Takže připravení, je zase, já se napiju. Tam ukážu taky... Pravá plitba, s kterou se bojovalo za první světové války, Mannlicher 95, do dneška je k mání a někde partizáni jsou cíleli. A tohle je hlavní cena. V každé soutěži tomu nejlepšímu dostane můj politr, říká se mu Habsburg, a s mým vlastním ksichtem. To by se možná se podívalo, no, ale... Takže to vás čeká těch soutěží. Připravte se, tak dámy budou chodit pro dobrovolníky. Dobrovolníci se na vojně zásadně vybírají tě rozkazem. A s tímhle kvérem přijdou, takže každý bude rád. No. A můžeme konečně... Kde boj? Tam náš blok pěší. Kanonýři, tančitele v poši, zálela jsou Češi kanonýři, tančitele v poši.
koleje, konduktor leší pelízky a holky na tváře, ten ve vlaku vlastně dělá jenom bakaře. Pan revizor reviduje jedního haranta, kouká děky na čapat po černýho pasata. Oficiál a duky a generální inspektor, to všechno je tak, proti nám jede for. Přednost na státnice, ten nekouká jen na šiny. Přednost na státnice, ten umí prohrát na šiny. Přednost na státnice, to prazačí je hror. Před ním se klaní semafor. Všetě je hrozná, zná červenej nosí čepice, to je přednost na stanice. Solo! Já na vám vždycky zbaví, že... Čeká, nevíte, když jsme jim už byli v tom vleku, tak si představte, že tenkrát vyzděli vlakem třeba lidi do práce, jo. No, oni jezdili taky, že jo, no. Ale jezdili holky do Prahy, tady v odsadě jezdili holky do Prahy, aby si tam užili, pač. Je tam nikdo neznal, ne? Tak se mohli bych tě rozšouknout, aby sousedi nepomluvili, protože když tam nebydleli, tak tam žádný sousedi neměli, no. A tak tam jezdili, on to do dneška ještě funguje. Tak třeba k nám jezdí jaké Dánové. Když je tam nikdo nezná, tak se tam zbatlají. No a teď už je znají, takže právě, když tam jezdili holky časty, tak je chytla patrola a byli v arestu. No a to se právě provedlo jedný takový, která jezdila do Prahy často vlakem. A to tý písničce, po tu písničce, ne, co jsem to chtěl říct. No prostě, oni si zaspíváme písničku. Krásně uhání vlak, vidím krása dívenka tak, jenom hesta využívá, co na venkom je chudák ztratíla. Jenom hesta využívá, co na venkom je chudák ztratíla. Pepičku těž se, a řekl nám špak, až budem z hospody, budem se plačkat. Kapičku těž se, a řekl nám špak, až budem z hospody, budem se mít. U nádeří hlavní post, zapadala si na kočiho. Hej, pane kočí, mi pav, zavese jí však i ty kam. Hej, pane kočí, mi pav, zavese jí však i ty kam. Pepičku těž se, máte konač pak, až budem v hospody, budem se načkat. Pepičku těž se, máte konač pak, až budem v hospody, budem se mít. Až budem z hospody, budem
hančkách, nepíš tu těžce, pařenko na čpách, až budem z hospody, budem se mít. Nepíš tu těžce, pařenko na čpách, až budem z hospody, budem se mít. Nepíš tu těžce, pařenko na čpách, až budem z hospody, budem se mít. Pěšectva s hodností Oberleitnanta, to znamená nadporučíka, má dvě hvězdy. Jak kdo byl na vojně, jak řekne, nadporučík má tři. No, to je v české armádě. Rakousko-Uherský nebyl podporučík. Takže poručík, tedy Leitnant, měl jednu hvězdu, Oberleitnant měl dvě, to byl nadporučík, a tři měl Hauptmann, Heitmann, neboli kapitán. No a tak tedy, typické uniformy, jo, a tady hodnosti byly na krku, jo. Jezdectvo, měli jsme tři druhy. Lehká jízda dragouni, těžká jízda huláni a lehká jízda útočná byly husaři. Husaři byli maďarský, huláni byli haličský, teda dnešní jižní Polsko a dejme tomu západní Ukrajina, jo. Naše hranice byly až za Lembergem, kde je Lemberg. Jak se dneska jmenuje Lemberg? Lvov. To znamená, až za Lvovem byly naše hranice a tam jezdectvo těžký, no taky to je patřičný chlapi k tomu byli, tak jezdectvo těžší, hulánské. Tak tedy v hulánské uniformě pan Leitensta. A kdyby byl Bavorov, co jsou vodňany, dal bych ti hrubičku na obě strany, ale že je za vodou, za ní kuřezila, ale že je za malou, za ručkou smrnou, která přijímáme a hání jedinou. A kdyby byl Bavorov, co prchatice, dal bych ti hubiček na 2000. Ale že je za potom, za ručkou smrnou, která přijímáme a hání jedinou. Ale že je za potom, za ručkou smrnou, která přijímáme a hání jedinou. A kdyby byl Bavorov, co bude jít se, dal bych ti hubičky na obměnice. Ale že je za potom, za vodičkou svojou, nerad mě jí dám já ani jedinou. Ale že je za potom, za vodičkou svojou, nerad mě jí dám já ani jedinou. Když jsem šel z hospody, tudy brželo, obláta, což mě mrzelo. Umazal jsem si vody, kamarád stukal lopy, tak jsem šel do hospody, jako z roboty. Umazal jsem si vody, kamarád stukal lopy, tak jsem šel do hospody, jako z roboty. Solo já mám Thank you.
ona ve mně viděli. Fotili mi lapily a do basy sadili, franskýho špiona ve mně viděli. Fotí mi Wachmeister, kurbu to je plán, ruskýho špiona ve mně viděl sám. Písku se mu vysváli, mě do měnic poslali, versla jsem se konečně synku Marii. Písku se mu vysváli, mě do měnic poslali, versla jsem se konečně synku Marii. Ha!